Jo, už můžeš. Takže poslouchej, Milošu, původní kofola se dělala ze zbytků z pivovaru. Prostě vyvařili ten chmel a pak jako z něho udělali vlastně druhák. A ten druhák vlastně vyvařili jako s černým sladem, ze kterého se dělá černý pivo. A ten černý slad s tím druhákem z toho chmele, tak do něho přidali asi ještě cukr a přidali tam kyselinu citronovou a kofein. A natlačili to do toho zbytkovej CO2, zbytkovej kysličník uhličitý, který, aby to mělo trošku bubliny. Takže prostě, a doteďka asi se tlačí do kofoly zbytkovej CO z pivovaru, protože pivovar obecně, jakoby, takhle se dělá i soda, jo? Že do toho natlačíš vlastně to CO, který nachytáš v tom tanku. Takže takhle, prosím, se dělá klasická kofola, prostě zbytku z pivovaru. No to je velmi dobré. No, a myslíš, že dožijou tuto recepturu i kde se vyrábí vlastně kofola? No to dělají teďka Řekové a já myslím, že Řekové, protože neumí vařit pivo, tak tu kofolu dělají asi určitě nějak jinak. Počkej, takže českou kofolu dělají Řekové? No tak to už dávno. No to vůbec už, nevím. To samozřejmě, že to je řecké. No to já nic nevím. Já už to samozřejmě nezvládnu, ale asi budu spinkat. Tak pojď. Pinky, pinky. To děkuju. Záběr 15. Je to. Stále dál člověk kráčí černou tmou. Kroky zní samotný, oči k pláči, kdo mu rozumí. Boty mám samou díru, prošel jsem celý svět. Lásko má, dej mi sílu najít cestu zpět. Kde jsi, lásko má? A kdo cestu k tobě zná? Stále dál člověk kráčí černou tmou. Kroky zní samotný, oči k pláči, kdo mu rozumí.